Ahoj, máme tady pondělí, předvánoční pondělí, to znamená nový díl naší Retro Game Show, kterou uvádím společně s Honzou Modrákem. Ahoj, no a protože jsou Vánoce, tak to bude asi něco rodinného, veď? Saturn. Taky. Tak než začneme tímhletím vánočním Saturn speciálem, tak bychom vám chtěli poděkovat za startovač. Děkujeme za vaši podporu, neuvěřitelnou podporu. Skončili jsme na krásných 107%. To znamená, že Muzeum her v Praze v nějaké podobě zůstane. Budeme se snažit, aby se i trošičku posunulo dál, aby jsme vám při znovu otevření mohli nabídnout víc retroherní zábavy. Spousta z vás si pořídila zajímavý týry, jakože třeba budou našimi hosty při natáčení Retro Game Show, případně, že přijdou se podívat na živé natáčení. To znamená, těšíme se na vás, na setkání se všemi vámi přispěvateli a teďka už pojďme na ten Saturn. No, tak jak jste asi už pochopili, tak dneska to bude na téma, které mi je opravdu velmi, velmi blízké. Budeme se bavit o jedné z nejlegendárnějších her všech dob. Podle některých, řekl bych, dokonce nejlepší hře všech dob, budeme se bavit o Doomu. Začít musíme trošku ze široka, samozřejmě id Software, legendární herní firma, která před 30 lety vytvořila v roce 1990 Commander Keena a potom Commander Keen jim trval 3 měsíce a potom v rychlém sledu během těch 2 let 91, 92, 93 vychylila takový množství her neuvěřitelných, že to je z dnešního pohledu opravdu úctyhodný. Wolfenstein 3D, Hoover Tank 3D, to už byla taková přezvěst 3D engineu, Catacomb Abyss 3D, no a potom ten kultovní Doom. Já samozřejmě musím si tady pomoct čím jiným než recenzí ze Score, která si myslím, že zrovna recenze na Doom 2 od Andrewa patří mezi ty nejslavnější. Prásk, a je to tady. Soudný den nastává. Pekelné hordy si otevřeli bránu a valí se do našeho světa. Přináší sebou bolest, zvrhlost, život v ohni a v ledu. Nevídané bytosti lepí haldy lidí do slizkých koulí, které pak valí schnoucí krví, jež se valí čerstvými koryty načrtnutými v zemi satanovým drápem. Divoké orgie střídají nelidské mučení, lidé se bičují, políkají žiletky a jezdí po struhadlech do bazénů s jodem. Je třeba evakuovat zemi. No, já bych zemi ještě neevakuoval, protože přichází ta legendární hra a v roce 1992 bylo id Software místem, kde se tvořila budoucnost a kde se připravoval ten poslední nezvratný a jasný definitivní důkaz, že počítače nejsou jenom na nějaké nudné účetnictví a psaní textů, ale že se na nich dá taky docela dobře hrát. Ale ještě před Doomem musíme zmínit Wolfenstein 3D. To byl vlastně takový, řekl bych, zkušební vzorek, jak lidi na to 3D ve střídečkách zareagují. Pro mě asi nejlepší verze na Atari Jaguar. Hodně lidí si stěžovalo na ten ovladač u Jaguaru, že se na tom nedali hrát hry. Nicméně u toho Wolfensteina to je úplně jedno, ta hra je prostě naprosto fantastická. Ať už zvukově, soundtrack to mělo skvělej, prostředí, grafika, prostě parádní hra, která tak jako trošku zametla cestičku tomu Doomovi. No, na Jaguaru byl Wolfenstein podstatně lepší než ta původní verze, on tam taky vyšel o drahně let později. My jsme o tom nakonec mluvili v tom díle o Jaguaru, že to Wolfensteina Kermek naprogramoval víceméně přes víkend, jako takový, já nevím, prostě pro svému králíku, tak to udělal a pak to teda vydali. Pro mě Wolfenstein byl samozřejmě taky prostě zlomovou hrou a jak si říkal, taková jako testovat ty vody, jak lidi budou reagovat na 3D. Já myslím, že lidi reagovali nadšeně. A možná to ještě dosáh podceňu. Prodeje byly neskutečný. Tehdy ten Wolfenstein vlastně vývoj nic nestál. Jo, oni zaplatili nájem, zaplatili Kennecovi počítač, zaplatili si nějaký malý mzdy a vlastně za nesmysl během půl roku, sotva půl roku vytvořili tuhle hru a potom se jim chrnuli ty tantiemy, přicházely šeky, velký peníze a díky tomu mohli se věnovat vlastně dalšímu vývoji, narazili na tu zlatou žílu. Část týmu ještě předtím, než se pustila na další velkou hru, už pracovala
pracovala na Spear of Destiny, což bylo vlastně pokračování neboli prequel. Nicméně John Carmack už se zaměřil na ten nový engine a dost se přemýšlel nad tím, vlastně jakou hru bude pohánět. I Software uvažovali třeba i o 3D verzi Commander Keena. Pak tam docela se řešilo, že by si pořídili licenci Alliance ve Střelce. To se snad dokonce se studiem už bylo snad těsně před podpisem, nicméně na poslední chvíli si vývojáři Fit Software řekli, že se chtějí realizovat, chtějí tvořit něco svého, nechtěli se držet licence, kterou sice měli strašně rádi, ale chtěli prostě tvořit vlastní hru. Kromě těch vetřelců byl inspirací pro Duma rozhodně film Evil Dead. Všichni vývojáři spolu hráli ve studiu po večerech Dungeons and Dragons, takže tyhle jejich půdky s deskovkou samozřejmě taky se promítly potom do vývoje. První koncept se jmenoval Green and Pissed a zajímavé je, jak vznikl vlastně název Duma. Dneska nám to připadá jako skvělý název pro hru, typický, dá se říct, že odpovídá tomu výsledku. Nicméně s tím nápadem přišel John Carmack a představ si, dostal ho při sledování filmu Barva peněz, kde hrál Tom Cruise a kde tam hrál takový nadějnýho hráče kulečníku, který si tam jednou před nějakým tím důležitým zápasem nesl ten svůj kufřík, někdo se ho ptal, co tam máš, a on řekl Doom. Ještě to řekl takovým zvláštním výrazem, tak to z nějakého důvodu Carmacka upoutalo a takhle vznikl takovým zvláštním způsobem název hry. Název hry, ale který potom dal vzniku vlastně názvu celého žánru, protože prostě říkáme 3D střílečkám, jsou to prostě dumovky. Práce na Doomovi začaly na konci roku 92. John Carmack pracoval na engineu, Romero, ten už si vytvořil nějaký šikovnej vlastně editor úrovní, ve kterém se stavoval nějaký raný level design. Pak měli v týmu Adriana Carmacka, ten s Johnem není nějak příbuzný, to schoda men, který vymýšlel grafiku, dokonce později navrhli dělal takový malý sošky, ze kterých některý ty monstra kultovní z Duma vlastně byly potom naskenovaný a vznikly takhle se sošky. Byl tu taky Tom Hall, to byl bývalý designer, podílel se si software právě na Commander Keenovi. Ten měl velký smysl pro pořádek a takovou organizaci. Chtěl to mít takový jako všechno nalajnovaný a sepsal takzvanou Bibli. Říkal někde, že to je něco jako nějaká televizní Bible, že seriálové produkce si často psali prostě nějaký dokumenty ohledně seriálu. Tak si říkal, že udělal vlastně. No, později se tomu našel říkat design dokument, prostě dokument, ve kterém bude všechno sepsáno. Vymyslel spoustu detailů k postavám, příběhu, takový nějaký náčrtky, mapky, i postavy. A jednou z těch vizí bylo, že bude co-op pro 4 hráče. Měl tam takový doslova, tam měl vysněno, že na začátku hry bude u nějakého stolu, budou sedět 4 mariňáci, budou mastit karty. No a teď budeš moc hrát buď to ve 4, když budou 4 hráče, nebo prostě sám a podle toho, kolik teda hráčů je, tak třeba ty 3 umřou a ty půjdeš do hry. No jak jste asi pochopili, tak nic z toho se do hry nedostalo. Do hry se moc ani nedostal ten Tom Hall, který se pak nepohodl s Carmackem. Ten tým byl poměrně malej, vlastně jsme skoro všechny ty jména autorů vyjmenovali plus minus, takže s žádnou organizací práce si nedělali moc starosti a Tom Hall musel ještě před dokončením Duma odejít. Nahradil ho Sandy Peterson, který byl vlastně druhý level designer, s Romerem se myslím hodně dobře doplňovali. Jejich úrovně jsou dost odlišný, ten Romer byl takový přímočarej, Peterson měl takový asi složitější věci, kde se muselo víc přemýšlet, byl to chaotičtější. No a když mluvím o těch hrách, musím zmínit i hudbu. Bobby Prince, slavný hudebník, udělal hudbu. My se k tomu ještě dostaneme. Vím, že jsi fanoušek muziky ze Saturna a z PlayStation, kterou vytvořil někdo potom úplně jiný. Bobby Prince ty první skladby udělal, byly to vlastně MIDI. Inspiroval se slavnýma metalovýma kapelama. Ta hudba je do dneška ikonická.
Aby jsme to nějak zasadili do kontextu, nebo do té doby správný, tak v roce 93 už nastupovaly CD-romové hry jako Seventh Guest nebo Myst. V id Softwaru je v podstatě nenáviděli a chtěli to dělat po svým, chtěli udělat prostě akční hru na steroidech, moc si v tom věřili, vydali pár obrázků, tiskovou zprávu, média a lidi to hltali. Další velký úspěch přišel, když začali jednat s obchodníkama, protože se rozhodli to udělat jako shareware a řekli obchodníkům, my vám tu první epizodu dáme úplně zdarma, prodávejte si ji jak chcete. Nevěřili svým uším a samozřejmě začali okamžitě doma propagovat, protože pro ně to znamenalo velmi slušný zisk. No, slíbili původně doma na podzim, ale už věděli, že to trošku jako nestíhají, protože ten vývoj, jak jsem řekl, neměl úplně řád, byl živelný, plácali tam dohromady různé featury. Zajímavé je dneska, to je všechno zdokumentováno, dostupný jsou tuším 5 různých verzí alfa a beta verzí z různých fází vývoje. Ta první 0.2 vznikla už po 2 měsících práce, takže tam můžete porovnávat třeba HUD, který vypadá úplně jinak v té první verzi. BFG, ta kultovní zbraň, o který určitě ještě bude řeč, tam měla v prvních verzích úplně jiný efekt, měla takový fireboly, ale bylo to velmi náročné na výkon, takže Kermek se rozhodl, že to zjednoduší do toho velkého zeleného výstřelu. Ladilo se, dokola se ladilo, nakonec byl čas i dokonce na ten multiplayer, který John Carmack implementoval, byla tam podpora hry pro 4 hráče přes modem pro 2, taky se k tomu ještě dostaneme. Romero tomu vymyslel dodnes slavný, bezchybný za mě název Deathmatch. A ještě můžeme zmínit další zásadní inovací vady. Vůbec ta možnost, že si lidi mohli tu hru jakkoliv přizpůsobovat, vytvářet si totální konverze Star Wars, Alien, Simpsons a tedy, you name it. Nebo prostě jenom úrovně. Takže to lidem umožnilo vytvářet v Doomově celý světy. Dneska běžná věc díky Minecraftu a dalším hrám, ale tehdy byl v tomhle tom Doom úplně první. No, přišel 10. prosinec 1993, Doom vyšel a server univerzity ve Wisconsinu padl za vlast pod tíhou 10 000 zájemců. FTPčko lehlo a samozřejmě se to rychle rozšířilo na další místa. Pak už to bylo jasný. Lidi tehdy měli modemy, takže stahovali podle toho, jak měli rychlej ten modem Dooma hodinu až 4 hodiny. Já si taky pamatuju, že jsem tu shareverovku stahoval a ten úspěch potom byl prostě oslnivej. Já teď budu pokračovat v té genezi toho vývoje, potom se k tomu ještě spolu dostaneme a probereme každý jednotlivý prvek a jenom chci vlastně projet tu historii. Následoval Doom 2, oznámený byl v květnu 94, do týmu se přidal další designer American McGee. Takže už jich bylo víc, mohli si vyhrát s těmi většími mapami, bylo tam 32 map. Romero, ten se ještě mezi tím, kromě Dooma 2, podílel na vývoji těch vedlejších věcí, jako byl Heretic, Hexen nebo Strife, hrozně zajímavý tituly. Doom 2 vyšel v říjnu 1994, bylo to vlastně víc téhož, nastavená kaše, jednoznačně nikdo to nepopírá, ale skvělá. Ta hra měla nový úrovně, nový monstra a jednu jedinou novou zbraň, ale myslím si, že to byla, že kdybych měl jenom jednu věc vypíchnout, tak to byla zrovna ta zbraň, která se postavovala o veškerý úspěch té dvojky, prostě dvojitá brokovnice, fenomenální jako zážitost. Nevím, jak je to možný, ale to, jak byla nastavená, to, jak se chovala, jak byla rychlá, pomalá, jo, jak měla vlastně kapacitu, to prostě všechno bylo bezchybný. Podtitul Hell on Earth, peklo na zemi, naprosto to se dělo. Hra už vlastně nevyšla jako shareware, tam byl deal s vydavatelem GT Interactive. A když se potom i Software rozhodl, že už teda otočí list a půjde se na další nějakou novou hru, úplně nový engine, na novou sérii, tak GT Interactive řekli, ne, my potřebujeme ještě ryžovat. A samozřejmě ty peníze, řekněme to lákadlo těch peněz, ani i Software nedokázali odolat. Takže udělali Ultimate Dooma, my jsme neřekli, že v té základní šedrové edici byly 3 epizody. Takže Ultimate Doom vyšel jako komerční produkt, kde byly 3 epizody plus 1/4 Day Flash Consumed. Stejně tak o rok později vyšel Final Doom, na němu se ale Software nepodílel vůbec, tam to dělal tým TNT. Tak, teď už tě trošku zapojím, budeme se bavit o portech.
portech původního Duma, tam se o tom popsali taky stohy papíru, protože samozřejmě, jak se říká, trošku z legrace, Dům běží na všem. Hmm. Dům běží na tiskárnách, Dům běží na kalkulačkách, na hodinkách, na bankomatech, na starých digitálních kamerách. Dokonce jsem viděl na nějaký motorový pile, že běží. No ale v roce 94 se začaly objevovat porty postupně. První na řadě byl, myslím, to je zajímavý, Sega 32, na 32, máš ho tady, jo, super. Tak tam já zkusím říct takový, jako vypíchnout z těch portů takový věci, kterýma se ty hry odlišovaly od té základní verze, protože to je dost jako vzájemně porovnává. Tak Sega 32 verze měla 17, 18 prvních úrovní prvních dvou epizod, třetí epizoda chyběla úplně, vůbec tam nebyl multiplayer, nemělo to úplně full screen, byly tam jenom ty přední sprite monster, takže se vlastně nepohybovaly. Některé ty monstra úplně chybějí, hudba nebo zvuky nebyly úplně kompletní, nicméně je to prostě Mega Drive vlastně vylepšený, takže na poměry toho to nebyl špatný port. To samý vlastně jde říct i o verzi pro SNES, která vyšla v roce 95. Ta využívala Super FX chip. Byla to jedna vlastně z mála SNESových her, to je zajímavý pro sběratele, která měla barevnou cartridge. Ono to v Americe vyšlo s červenou cartridge, v Evropě byla buď to obyčejná šedá, nebo taky černá. No a opět tady taky některé levely chyběly, docela dost jich teda chybilo proti jiným portům. Animace nepřátel ze předu, zase spousta grafických omezení na poměry SNESu, ale si myslím, že na 3D hru jako rozhodně žádný velký zklamání. Jaguar, to už je jedna z těch určitě lepších věcí. Tam bylo víc levů než na SNESu. A 32XC, 22-27, i když teda některý z nich byly dost zjednodušený. Chyběly tam monstra, byla tam, myslím, že tam nehrála hudba. Šlo to hrát, když si propil dva Jaguary, tak to šlo hrát ve dvou, to bylo super. Myslím si, že to prostě na Jaguaru byla určitě jedna z nejlepších her, taky jsme o tom mluvili, toho Jaguaru. Pamatuješ si, že jsi hrál jenom Wolfenstein nebo i Duma? Ne, i Duma jsem, vlastně já jsem ho i dohrál, jak jsem mluvil o tom, že na co všechno ten Doom vyšel, to je podobně jak se Skyrimem. Skyrim taky se dá zahrát dneska na inteligentních ledničkách, prakticky na úplně na všem, na pračce si zahrajete Skyrim. To samý s Doomem. Já jsem to měl s Doomem tak, že já teda pravda nemám asi takový srdce jako Honza k tomu Doomovi. Já jsem spíš takový ten konzumer, nebo jo. Já prostě Dooma jsem odehrál na všem, na čem to šlo. Tím, jak jsem pracoval dřív v Eurotelu, tak mě zaměstnavatel tlačil, abych střídal často ty mobilní telefony, a tenkrát jsem to odehrál na těch komunikátorech Nokia 9210, pak přišly nějaký další 7650, úplně na všem, co to šlo, vždycky jsem to odehrál a vždycky mám s sebou Dooma někde po ruce, ať už v moderních tady mobilních telefonech postavených na Androidu, na Nintendo, tenkrát jsem vlastně na PSPčku, na Billport, na DS-ku, vlastně na všechny možné konzole, a to bylo důležité kvůli tomu, že ten Doom byl strašně chytře udělaný. Ty už to zmínil na začátku toho svého monologu, že vlastně tam byl VAT soubor. Ten VAT soubor, to je to zlato, to jsou veškeré ty data koncentrované do jednoho souboru. To si vlastně představte, dáte CDčko do herní konzole, ta herní konzole má v sobě nějaký operační systém, načte to CDčko a zpracuje tu hru a pustí vám tu hru. A takhle podobně funguje ta hra jakoby celek, ten Doom. Tam vlastně vy tam vložíte ten VAT soubor, který jste si mohli nějak namodifikovat, jak jste chtěli. Vložili jste ho do té hry, spustili jste ho a vlastně nic dalšího než ten VAT soubor jste neupravovali a spustila se vám ta hra. No a ten VAT soubor se strašně jednoduše kopíroval na další zařízení, ať už to byly mobilní telefony, ať už to byly pračky, motorový pily, cokoliv se, jak Honza zmiňoval. A vlastně všechny ty data se načítaly z toho VAT souboru a vlastně se emulovaly přes nějaký ten program, který to v tom daném zařízení načetl. Takže já jsem Dooma bavíme se třeba o 40, o 50 zařízení, na kterých jsem to Dooma dohrál, kvůli tomu, že vždycky ten Doom, když na něco vyšel, tak jsem ho odešel. Dokonce, když jsem měl v Eurotelu, tak jsem vždycky jsem chodil na oběd do kavárny, tak jsem si prostě odehrál třeba jeden level. Takže jsem měl nějaký období, kdy prostě jsem měl třeba na ten komunikátor, si pamatuju 9020, jak jsem to hrál na tom mobilu, na tom komunikátoru, a pak vyšla vlastně 9300i, to už měla podporu Bluetooth, takže já už jsem to pak hrál i na myši, že jsem měl vlastně vedle toho otevřeného malého komunikátoru, já jsem měl vedle myš, u toho jsem žvejkal nějaký jídlo a prostě na tom mobilním telefonu jsem si hrál toho Dooma.
No tak já jsem taky odehrál doma místo práce, je to hodně, to myslím, že nebudu ani říkat, jestli zaměstnavatel by to někdy kouknul, tak to ne. Ale jak jsi říkal, jedna věc teda samozřejmě struktura vůbec těch souborů, ale i ten Angel byl výborně dokumentovaný, nakonec později vyšel vlastně jako open source, takže díky tomu dneska ten Doom vychází i na formátech, který opravdu vlastně by si řekl, tam nemůže běžet nic. Hmm. Jo. No, ale i ty porty, o kterých tady postupně teď mluvíme, jsou fascinující tím, že často je dostali do rukou nadaný šikovný vývojáři a programátoři, kteří dokázali s tím úžasné věci. Teď teda řeknu trošku negativní příklad, to bylo 3DOčko, v 96. to byl hodně tragický port, 3DO díl jsme taky měli, tam to dělala programátorka a dostala za úkol to udělat za 10 týdnů, takže není divu, že to bylo neskutečně pomalý, běželo to tam v okně, když to měl teda v tom větším okně, tak to bylo strašně pomalý, šlo to okno si zmenšit. Tam už to docela šlo, ale jako 3DOčko přece jenom na to, že to byla kolika bitová, 32 bitová konzole, tak to bylo tragédie. Byla taková slabší z těch 32 bitových konzolí. Já samozřejmě musím zmínit v 97. port na Sega Saturn. Jako dlouho jsem tvrdil, že tam má nejlepší soundtrack, vlastně až do dnešního dne. Vím, že tady Honza trošku rozboural moji vysněnou saturnovskou modlu tím, že jsem zjistil, že na PlayStation má prakticky stejný soundtrack. Byl to Aubrey Hodges, který ten soundtrack udělal? Dokonce jsou tam na tom PlayStationu o dva songy ještě navíc. Nicméně pro mě Doom na Sega Saturn je prostě opravdu top hra. Já jsem ho dohrál na Saturnu několikrát a i jsem tam jakoby hledal takový věci, jakože když třeba člověk vystřelí, takže to osvětluje to okolí, celý je to prokreslenější, vyšší rozlišení, ta hra vypadá naprosto fantasticky a já teda musím říct, že moje nejoblíbenější verze Duma, tak je, když pominu teda multiplayer, tak je na Sega Saturn. A můžu to teď srovnat PlayStationovou verzi se Saturnem? Nebo srovnej to, no já... Ne, hele, to prostě musíme říct, ten Saturn totiž vyšel o dva roky později po PlayStation a byl to port, který byl na základě PlayStationa udělaný, nicméně měl přece jenom trošku nižší frame rate, byly tam animace pomalejší, trošku omezenější grafický detaily, ale celkově dá se říct, to byly jako dost podobné hry na PlayStationu, to byl fakt jako taky povedený port, myslím si, že se na tom programátoři museli dobře vyřádit, chyběly tam nějaké zvuky, kratší byly úrovně, ale je tam 59 úrovní, 23 z PC, byla tam dokonce, tady vidíte úroveň z Ultimate Doomu, jo, tu první hned. Byly tam úrovně z Dooma 2, takže 59 úrovní, všechny monstra z Dooma 1, chyběl tam teda Archvile z 2, který byl dost animačně, nebo na framey dost složitý, takže se tam nevešel. Ale byla tam i podpora dokonce deathmatche ve dvou hráčích, šlo propojit dvě PlayStationy na Saturnu. Na Saturnu ta vlastnost byla taky, ale já si nejsem jistý, jestli v Evropě na Saturnu vyšel ten propojovací link. Ne. Jo. Ale přímo na krabičce ta verze měla, ta hra ji podle mě měla, ale jako vlastně protože to nevydali, tak to asi nepropagovali. Potom tam byly vlastně nižší frame rate. Progres, zajímavá věc, progres na PlayStationu se dělal pomocí hesel. Jo, tam sněl hesla, který ti vlastně řekli, jaký seš úrovně a plus minus, jaký máš zbraně a plus minus, jaký máš, kolik máš zhruba těch munice, jo, nebo klíčů a tak dále. Já teda musím říct, že u těch obou dvou verzí na tom PlayStation, tom Saturnu, mě se strašně oproti té počítačové líbilo to, bylo to víc nasvícený. Třeba když jsme šli tím radioaktivním těma jezírkama, když jsme se brodili, tak vlastně kolem ty stěny byly taky zeleně nasvícený. Jo, že to nebylo jenom zelený flek pod náma, ale byly i zeleně nasvícený ty a mám dokonce pocit, že jsou místama i trošku jakoby hejbalo ty světla. Že prostě na tu dobu to vypadalo opravdu skvěle. No a když jsme zmínili teda porty, musíme zmínit i port na Nintendo 64, což paradoxně je asi nejlepší hra z těch, co jsme tady zmínili, protože ale paradoxně proto, že to vlastně není port. Ona to je úplně jiná hra, taky tady byla o tom řeč už v díle o Nintendo 64, dělal to pro vlastně vydali to Midway, takže to nedělali i software a je to úplně jiná vlastně zážitek, úplně jiný level design, trošku jiný monstra, trošku jiný zbraně, ale nicméně velmi podařený.
port, ale na Game Boy Advance, ty musíš 2001, říct, přesně tak. Se bavili, to byla fantazie. To byl port z Jaguara a teda mě to hrozně nadchlo. Já jsem to tenkrát hrál jakoby furt dokola. Měl jsem Advance i s tou lampičkou tenkrát, protože Advance měl podsvícený displej, tak jsem měl lampičku, kterou jsem si vždycky našteloval nad tím displejem, tak aby mi to trošku jako svítilo na ten displej a hrál jsem to furt. Já musím říct, a mělo to multiplayer. Mělo to šlo propojit s tím kabelem verze, to bylo. Jako fakt dobrý. No. A i ten soundtrack tam byl, že to bylo se zvukem a ten jsem potom poslouchal jako místo Folkmana jednu dobu, kde jsem takhle poslouchal soundtracky z her. Zajímavý příběh se týká taky Windows, protože v roce 95 ten Doom byl natolik populární, že údajně byl nainstalovaný na víc počítačích než Windows 95. Toho si všimnul Bill Gates a prý někde na nějaký poradě zadal úkol kupte je. Kupte je, co v té, to se nepovedlo, to se povedlo vlastně až letos. Bethesdu koupil Microsoft, takže teď už i software patří Microsoftu, ale tehdy se to nepovedlo, a alespoň ale došlo k nějakému angažmá, že na vývojářské konferenci k Windows 95 se dokonce sám Bill Gates s brokovnicí, máme nějaký neúplně kvalitní záběry, tak to tak vidíte, se pohybuje úrovní Dooma a střílí tam prostě na obrazovku. Je to fascinující, je to jako pikoška. Ty jsi nakousnul ty počítače, oba dva jsme hlavně počítačoví hráči z našich začátků. Já musím zmínit, jedno z mých prvních setkání s Doomem nebylo úplně šťastný, protože jsem se s ním setkal na 386, kde tenkrát myslím, že bylo potřeba 8 MB paměti. Ne, 4. Ale na 386 to mělo běžet. DX40 to byla 386 u bratránka a tam jsem to hrál v malinkatém okýnku s těma sníženými detailama, ale dalo se to hrát, tak jsem si to hnedka musel pořídit domů. Tenkrát jsem si nabustoval právě ramku, myslím, že na 8 MB, že jsem si tenkrát pořídil. Tam ještě jsem musel upravit ConfigSys a AutoExec a tyhle ty soubory tak, aby vlastně uměli pracovat s tak velkou pamětí. Spustil jsem si Dooma, já jsem měl teda SX33 a to byla slideshow. To bylo opravdu na nejmenší okýnko prostě v obrazovce, to bylo frame, a i přesto jsem to jako hrál na tom. To prostě tak ta hra mě chytla, to prostředí, vlastně byly zvuky z PC speakeru, byly slyšet výstřely zbraní a prostě stejně jsem v takovýchhle šílených podmínkách jsem tu hru byl ochotný hrát. No, já to teda měl popravdě úplně stejně. Já měl, měl jsem 40 MHz, 386, 4 MHz. Já si to teda vybavuju, že jsem to hrál na menším okně, ale neběželo to špatně. Ale ono samozřejmě záleželo na tom, kolik tam bylo těch monster, to prostě v tu chvíli to klesalo rychle. Ale rychle jsem přešel na 486 potom, protože prostě tohle byla hra, kvůli který si člověk upgradeoval počítač. Jo. No a přesně, a přišli jsme potom na 486 a s tímhletím, tím pádem jsme měli doma dva počítače, protože máma si pořídila novější, na účetnictví novější počítač, mi zůstala ta 386 nakonec, takže sériový kabel, propojit dva ano, počítače přes sériovým kabelem a už jsme spolu začali hrát, takže vždycky jsme losovali, dostane 386, kdo bude hrát na 386, protože na tý to bylo prostě fakt jako špatný a ten druhý na 486 si pak toho na tý 386 prostě dával, ale bylo to neuvěřitelné, to byly tak fantastický zážitky tenkrát, jak si pamatuju. Ten multiplayer. Super. Tam bylo i třeba turbo, se dalo hrát jako ve větší rychlosti, že si fakt jako lítal po těch úrovních. No, je to zajímavé, že Romero kdysi řekl, že tu úplně první úroveň E1M1 udělal až úplně nakonec. Že vlastně udělal všechno ostatní, chtěl získat jako nějakou zkušenosti a chtěl už vědět co a jak. A teprve to první seznámení hráče s hrou v podobě prvního levelu si řekl, to si nechám nakonec. A fakt musím říct, že ten první level, ať už u jedničky Dooma nebo i u dvojky Dooma je prostě za mě jsou nejlepší. Jako jo. To jsou levely, které já ti nakreslím tady papírem a slepou mapu a bude to lepší, než ti nakreslím Českou republiku. No, tak já jsem slyšel různý zkazky ještě z redakce, ze Skóre, jak jste tam hrávali a podobně, takže to byly stovky hodin. Si myslím, no, hele, můžeme trošku projet některé ty aspekty třeba Monstra, prostě ikonický imp, že jo, potom tam byly ty cyberdémoni, mastermindi, ale mě vždycky nejvíc štval Archvile, to byl takový zlatý, jak to říct, prostě monstrum, který tam prostě vyslalo nějaký takový efekt a ty jsi se musel jako schovat a ten byl otravný, ten byl až vlastně ve dvojice. Já mám teda za sebe nejradši určitě Kakudémona. Jo. Kakouši, ty jsou Kakouš. Super. Impové jsou taky to na ještě vlastně jedno, protože... To jsme říkali Varle. Pak možná většina z nás zná, o co se jedná, je to Johnová hlava napíchnutá na kůlu. My jsme měli to štěstí Icon, s Honzou. Icon of Sin, jo, se tomu říkal. My jsme měli štěstí s Honzou se s Johnem Romerem potkat osobně. Bylo to na výstavě na našem stánku Muzea her, kde měl být turnaj s Johnem, mezi Honzou a Johnem. Ten se nakonec
povedl, i když to bylo tak jako dost na poslední chvíli, protože původně jsme chtěli hrát na autentických mašinách. To jsem chtěl. Ale bohužel John si přitáhl USB klávesnici s USB myší nějakou a prostě nešlo to na těch starých kompech hrát, tak jsme tam narychlo sehnali moderní počítače, máme z toho nějaký záběry na YouTube. Mně se tam strašně líbilo, jak John, když to hrál, jak to prožíval. On to musel hrát s milionama lidí prostě už za tu dobu. Musel to prostě už hrát do nekonečna, ale furt bylo vidět, jak ho to prostě baví. Vy jste hráli vlastně první mapu z dvojky, jestli se dobře pamatuju. To je podle mě na multiplayer úplně top hra. Jako, to je hlavně prostě... na jednoho je nejlepší. Tak. Já už jsem to říkal mockrát, k tomu nechci se opakovat, mluvám se, samozřejmě s tím mám spojený spoustu zážitků. A jak si říkal, to, jak jsme vlastně prožívali, nebo jak on prožíval tu hru jako malej kluk, prostě že tam mi nadával, jo, ale jako vlastně dobrým, jo, prostě, když jsem vlastně trefil, když trefil o mě, tak prostě mi dal takový jako trash talk a podobně, to bylo super, no. A další věc, co bylo super, že vlastně on tam byl s Brandou a vlastně Honza si odehrál ten turnaj s Johnem a najednou prostě se všichni nějakou vytratili, úplně ztratili zájem a jednou jsem tam seděl já, John, Brenda a Honza. A vlastně měli jsme tam jenom pro sebe. Jo. A tak si tam kluci ještě chvilku spolu hráli a my jsme tam povídali s Brandou prostě o čemkoliv, prostě úplně normální lidi, pokecali jsme naprosto fantasticky, s tím, že já musím říct, že pro mě to byl silný zážitek. Trošku si vyčítám, John se mě ptal, i Brenda se mě ptala, jestli si teda s Johnem nechci zahrát. Já jsem prostě měl strašný respekt, já jsem prostě, vím, že ty jsi v Dumovi prostě jakoby skvělej, já jsem v Dumovi průměrný. Tak jsem nechtěl prostě způsobovat nějaký trauma, že takovýhle blbečci jako já prostě hrajou Duma a chtějí hrát s Johnem, že prostě nejsem hoden toho. Tak si to trošku vyčítám, byla by to sranda, prostě docela bych se s ním zastřílil, protože on ruku na srdce, tak zase John doví, jak výborný prostě v tom Dumovi, v tom hraní jako nebyl, jo? Že prostě právě, měl to nahraný, ale překvapilo mě, že tam měl takový záseky, který prostě... Jo, tak je to prostě, a já to nechci nějak snižovat ani ho nějak to kritizovat, ale prostě je to Američan, tak on trošku jako hypoval, on mě dokonce napsal na Twitteru, že jsem jako nejlepší hráč Duma, který, no a to je úplně nesmysl, to prostě při vší ústě k tomu, jak hraju Duma, tak to rozhodně nejsem nejlepší hráč. No, takže jsme si tam prostě s nima skvěle pokecali, to se mi hrozně líbilo, hodně se mi to vedlo do paměti a právě jsme si pak domluvili, protože vlastně oni se stěhovali zrovna do nového baráku, nebo respektive zřizovali se nový barák. A Brenda tam viděla, my jsme tam měli právě spoustu těch pixel artových postaviček, měli jsme tam kakouše, měli jsme tam toho Hell Barona a hlavu, a tu jsem měl jenom jednu, tak tu jsem mu dát nemohl, pak jsme to posílali a mají to dneska vystavení, oni mají takovou jakoby skříňku prostě s top Johnovejma jakoby předmětama od sběratelů a tam muzeum. Uprostřed je prostě vystavená od nás takhle hlava. No dobrá, pojďme ještě projet pár dalších věcí, které na Dumovi jsou úžasný. Multiplayer jsme zmínili, hráli jsme to i přes modem. Já vím, že v Americe fungovalo několik sítí komerčních, byly to komerční sítě, kde se za nějaký peníze dalo připojit i třeba jako kontinentálně. Kontinentálně, nemyslím teda, že by se dal s Evropou, ale že si mohl hrát prostě z západního pobřeží prostě s někým třeba v Texasu. To bylo Dvango, nebo Ten potom síť. Potom byly takový ty software jako Kali, jestli tě něco říká, to vlastně dlouho fungovalo na starý DOSový hry i v těch prvních Windows. Nicméně já jsem hrál Duma a dodneška hraju i v single playeru hrozně rád, protože mě strašně mě jako baví to, jak ta hra je krásně jednoduchá, přímočará, baví mě hrát v Nightmareu, baví mě hrát i prostě i třeba i na easy, i jo, probíhat to rychlosti, nakonec speedruny, to je další jako fenomén, který s Doomem je jako spojený. Běhají se tam jako rekordy v různých kategoriích, ty kategorie jsou i vtipně pomenovaný, třeba kategorie Tyson je kategorie, kde jedinou zbraň, kterou můžete používat, je ta pěst. Pak je kategorie Pacifist, kde naopak nesmíte vůbec vystřelit a jenom prostě proběhnout do cíle a tak dál, takže ty rekordy často o tom třeba tweetuju a mluvím, že je i fascinující, jak se ty rekordy vyvíjely v průběhu času a jak neustále i dneska po vlastně víc než čtvrt století se ty rekordní časy neustále posouvají a zlepšují. No, já teda zmiňoval si Nightmare, to je vlastně nejvyšší obtížnost v Dumovi. Já jsem Duma na Nightmare ještě nedohrál, to mě čeká. Ani jedničku, ani dvojku, takže na to se strašně těším. Mám takový nutkání, to teďka Na Saturnu není, pozor, to musíš na PCčko. zvažuju, že to dám. No. Tak ona, ta komunita kolem Duma je neskutečně aktivní. Zmínili jsme editování, už tehdy vznikaly ty totální konverze, nejslavnější jsou ty Aliens, potom tam byl Brutal Doom, že jo? Perverse Doom.
Plondum, no já vím, no. Jasně to dokonce nějaký Čech snad splachal. Jo, pak a tam bylo jako pominu, jakoby, že to bylo až místama hodně vulgární, třeba no, BFG bylo až jakoby nevkusný. Nicméně byly tam super hlášky, když tam chodil, tak někoho si začal tam kosit toho vojáka, tak on, ne, do koulí, ne. Já jsem to nikdy nehrál, takže já nemůžu říct. To bylo docela vtipný, ale pak zbytek už byl hodně přehnaný. Ale chtěl jsem říct, že ta komunita vlastně do dneška je strašně aktivní a díky tomu, že ten Doom je vlastně open source, tak existují enginy, který prostě Dooma neustále zlepšují. Tam můžeš skákat třeba s freelookem, máš tam průhledný výstřely z raket, všechno si to vypnout, zapnout, dát si jakýkoliv rozlišení. Jo. Na ty nejlepší, nejvyšší detaily prostě ten Doom vypadá úžasně a těch engineů je strašná spousta, jenom se vybrat. Já to mám jako zakódovaně jako takovou svatou trojku, musím říct. Doom, Heretic, Hexen. Aha. Co musím říct, že fakt jako tři naprosto pro mě, i když toho Heretica jsem za stolik nehrál, protože mě to bylo taky trošku fantasy, jo, už to... Jsme tady ale měli jeden, Heretic to byl nebo Hexen? Heretica jsme měli. A prostě ten Hexen se mi líbil trošičku víc, navíc vyšel i na Saturna oproti Heretiku, ale prostě to jsou jako fakt tři jako klíčové hry ve spousta momentech pro mě. No, tak to jsme to projeli, já myslím, že asi ne úplně všechno, to bylo tak 1%, to se asi o Doomovi dá říct. Nezmínili jsme zásadní IDD, QD a IDKFA. Ano, cheaty. Kolik máš legálních kopií Dooma? Já si samozřejmě přiznám, že tehdy jsem Dooma upirátil, jo, jak ta jednička, tak potom dvojka, ale od té doby jsem si Dooma koupil minimálně 10x legálně, jako na každou, na Steam, na Gogu, na... To mám a jakoby fyzicky těch kopií, jako pokud se bavím na vojničce od dvojce, tak jich bohužel moc nemám. A Michálem, tak jestli mám 15 maximálně, 14-15 verzí budu taky mít. Dobrý. No a Dooma trojku jsme neprobrali, to byl takové trošku kontroverzní pokračování o 10 let později, vlastně 2004. Myslím si, že se k němu můžeme někdy vrátit ve speciálním dílu. Za mě docela v pohodě. No. Tak to byl vánoční díl? To byl vánoční díl. Moc vám všem děkujeme, že jste s námi vydrželi tentokrát také dlouho. Dneska ten díl byl u Honzové srdcovce. Já mám Dooma samozřejmě taky moc rád, ale příští rok si dáme zase můj srdcovku, můj monolog. Já jsem si dnešek užil, dozvěděl jsem se spoustu nových věcí, protože jak říkám, já jsem Dooma spíš uživatel než milovník. No a šťastně veselý, nezlobte, ať máte pod stromečkem spoustu dárků a brzy na setkání v novém roce. Ahoj. Ahoj.